Vážené tedy, dostávám super, že budu tu sem, chytám, jdu před, pod svojí ruku, trhám, jdu sem, vytočím se, klete. Jsem tady, chytnu, hop, dostanu, jdu, zvedám se, přes, za svoju, hop, klete. Ještě naposledy, byl jsem tady, strhnu ruku, jdu nahoru, chytám se za svoju. Jo, když se soupeř bude dávat ruku pod nohu, sjedu, holej a začnu tady. To pustí, jo. MMA se můžete chytnout za svoje kraťase. Když to udělá, jdu do strany úplně kolmo. Hop, hop, vytrhnu. Hop, vytáhnu. Furt to držím, když máte tuhle páku, nikdy ju nepouští. To můžu ho aj. Dokončit tady. Tahle páka je všude.